pryč. Asi tady příště. Aňo, neposlouchej. Tak jo. Podivná prasečí povídka. Nahlas. Chci to zhlas? Podivná prasečí povídka, potažmo pravdivý prasečí příběh. Putovalo 50 pruhovaných prasat plochou pražskou pahorkatinou. Prasata provázel prohnilý prostovlací pasáček prasat, pomalý Pepin, přezdívaný poslední pražský panic. Prasata pásl pouze povrchně. Příběh pomalu plyne, pak postupně přituhuje. Pasáček Pepin pohledem pase po prdelkách přítomných prasat. Při pohledu po 15 pěkných prasnicích pouze pomalu potlačoval pohlavní pud. Zastavte ji. Pravicí pohladil přirození, poté pomalu přijel po prsu. Půjdu pracovat, pravil pomalý Pepin, přezdívaný poslední pražský panic. Potřebuju přece pořádného pasata. Prostě Pepin. Pro peníze pracuje přece. Prevík plešatý. Prasata přibírají patrně pochybnou potravou pouze pomalu. Pepin pase, pije plzeňské pivo, plive pod prasata, pálí Petry, poliká pochybné podlouhlé pilule. Prostě prázdninová pohoda. Pepin přemýšlí pomalu. Poté plní prázdnou plenu. Prostě plenu posel. Poté přezul ponožky. Pastvu. Celý den prostě. Tak. Pastvu potichu plíživě plní příšerný puch. Plaší prasata. Pár prasat potácivě padá přímo po pisku. Otrávený puchem pomalu pochcípali přímo před pasáčkem Pepinem. Pepin poskytuje prasatům první pomoc. Pasat, pomyslel. Prašivé prasata, pořád prudí, pak pojdou. Příště pasu pakoně, paviány, poštolky, případně papoušky. Poté poklekl, povzbyl přítomná povcípaná prasata. Pomalu přepočítal přeživších pár posledních prasat. Posrané počty. Prasat pořád přibývalo. 50, 55, 65. Prasnice prostě porodili. Pomyslel pasáček Pepa. Pasáček pomyslel po prémiích. Pomalu půjdem, pravil. Prasata procházejí průhonickým parkem. Proti Pepinovi přichází pastor Petr Pastorek. Pozdrav pán Bůh, praví pastor Pepovi. Páni, přichází přihřátý pán Bíčkář. Proletné Pepovým palicí. Pěkné poledne, potichu praví Pepa. Příště pozdrav pobožně, pako přiblblé. Pasáček pravidelně pohybuje piskem. Píská přisproslou pražskou písničku. Plynulé pouští plyny. Proč pospíchat, přemýšlí pasáček. Pasaty přivezou přece příští pátek. Přinese prachy, prověří prodejce, přikoupí pravé pochromované poklice. Paráda, pomyslí Pepa. Proč pracovat přes čas? Pasat přeci poskytuje plné pohodlí. Pak plánuje pomocí průhonické poběhlice Pavly porodit pravého potomka. Přichází po tmě. Prasata pobíhají po pustém prasečáku. Poledne poté prodá Pepin po prodejnách potravin prasata. Prach se z hadry. Počet prodaných prasat prostě působí pochybně. Proč pouze 5 prodaných prasátek? Pepinovi přece přibývali.
prostě Pepin pitomec. Po prodeji 5 prasat Pepa počítá. Posrané prasata přinesli pouze pár peněz. Půjdu pít, procedí přes pisk potichu Pepin. Pak příběh pokračuje pouze pro přizprostlé posluchače.